Dnes se nacházíme hned u řeky Otavy, v chatové oblasti, pouhých 10 minut od města Písek, kde pro vás mám tuhle nemovitost, ideální pro podnikání či investici s vlastním bydlením. V přízemí penzionu se nachází restaurace s barem a 55 místy k sezení, kuchyň, sklad a toalet. V patře se nachází 4 pokoje s celkem 8 lůžky, společný ubývací pokoj s kuchyňským koutem a 2 společné koupelny s toaletou. K nemovitosti patří též dětské hřiště, pergola a zahrádka, která může v budoucnu posloužit pro vybudování další rekreační nemovitosti. I díky tomu, že se zde nachází veškeré inženýrské sítě. Mimo místních chatařů je nemovitost i cílem spoustu turistů a cyklistů. A díky koncertům a kulturním akcím, které zde dříve probíhaly, je nemovitost v okolí dobře známa a o malou návštěvnost se teda bát nemusíte. Pokud vás tato nemovitost zaujala, budu se na vás těšit na osobní prohlídce.